Děkuji, pane předsedo. Dobré dopoledne, dámy a pánové, z dopravy velmi krátce. Byť to mělo být dnešní téma, nebo dnešní hlavní téma dnešního jednání za účasti pana ministra Dobeše, zatím jsme se s kolegy z dopravy, s panem náměstkem dohodli pouze na tom, že přejeme panu ministrovi brzké uzdravení. To je zatím jediný výsledek, který je. My jsme chtěli řešit tři hlavní témata. Na dvě tato témata nejsou zástupci ministerstva připraveni. A to je téma memoranda, jak naznačil můj předřečník, pan kolega Zimola. A druhé zásadní téma, které jsme dnes měli řešit, je zavedení mýtného systému na komunikace první a druhé třídy. Ani toto téma ministerstvo dnes s námi není ochotno řešit, a to z důvodu neúčasti pana ministra. Chápu, že to téma je zásadní, na druhou stranu byli bychom velmi rádi, kdyby nenastala situace za půl roku, kdy nám bude oznámeno, že systém je připraven ke schválení bez toho, aby kraje mohly toto připomínkovat a připomínkovat jinak, než v rámci nějakých nahodilých setkání. Budeme chtít po panu ministrovi, a předpokládám, že pan předseda to takto přenese, aby byli vyzváni odborníci z řad asociace krajů, aby se plnohodnotně podíleli na přípravě zavedení mýta na komunikace první a druhé třídy. Já tady chci jasně a nahlas říct, že nám nejde o to získat z tohoto projektu peníze. Ty peníze nejsou zásadní a zásadní nebudou. Kraje mají poměrně vysokou zanedbanost historicky danou na svém silniční síti a mýto nás nespasí. V této oblasti jde jenom pouze o to, aby kamiony, které v současné době objíždí placené úseky, je nezačaly ve větší míře objíždět přes krajské silnice, které na to nejsou kapacitně připraveny. Je potřeba, aby pan ministr opravdu velmi vážně zvážil diskuzi s kraji. Ta diskuze z mého pohledu je výrazně nedostatečná. Co se týká druhého tématu, a tím je memorandum, je velmi zvláštní, že memorandum, které tato vláda neuznává, byť ho podepsala vláda předchozí, tak s daleko větší iniciativou se snaží o naplnění podobné dohody mezi autodopravci a vláda je připravena poskytnout slevu na mýtu těmto dopravcům, na navýšené mýtu, a to v rozsahu až 300 milionů korun. Přitom nám chybí v současné době na naplnění memoranda na příští rok 100 milionů. Dámy a pánové, udělejte si obrázek, zda to je nebo není politická hra před příštími krajskými volbami. Já si myslím, že je. Já nechci tady rozporovat dohodu mezi dopravci a mezi státem. Nemáme k tomu potřebná data. Ministerstvo nám je teprve dnes sdělilo a sdělilo nám i důvody, které k tomu vedou, a je to jakási dohoda z doby, kdy byl ministrem pan ministr Bárta. Já ji nerozporuju, tu dohodu, ale pokud stát je schopen najít 300 milionů pro autodopravce, měl by být schopen nalézt 100 milionů pro své občany. Třetí téma, které bychom dnes ještě měli řešit, je vážení kamionů, snaha o určité znejistění dopravců, kteří vozí náklady, které jsou přetížené. V současné době by mělo ministerstvo od 1.1. k tomuto tématu vydat vyhlášku. My jsme velmi zvědavi, jestli ty úvahy, které slýcháme, že by měly být pověřeny obce a ne kraj, jestli se naplní. Opět doufám, že ministerstvo začne brát vážně asociaci a začne brát vážně naše názory. Děkuji.